Práce s myšlenkami nám může zásadním způsobem pomoci při zmírňování fyzických projevů úzkosti. Primárně se jedná o techniky vycházející z kognitivně behaviorální terapie. Asi tou nejznámější je identifikace automatických negativních myšlenek a jejich postupné oslabování. Formou poznávání negativních myšlenek a ověřování jejich nepravdivosti lze začít pomalu měnit chorobné přesvědčení o tom, že nás například při nákupu v obchodním centru stihne infarkt nebo že při přecházení mostu skolabujeme. Podobně pomáhají i postupy mindfulness. Tento termín lze volně přeložit jako uvědomění, otevřenou nebo bdělou pozornost, případně jako vědomé pozorování. Mindfulness nás učí žít v přítomnosti, regulovat strach a další silné negativní emoce. Myšlení je důležitou součástí naší mysli, naší psychiky. A není to jenom myšlení, samozřejmě, že jsou to city, prožívání, naše zážitky, naše úvahy, tedy myšlenky, fantazie, představy a tak dále a tak dále. Tohle všechno je důležitou součástí každého z nás a jestliže trpíme a trápíme se nějakými strázněmi a nějakou duševní nemocí, jako je třeba psychiatricky definovaná deprese nebo anxieta, úzkosti, tak myšlenky jsou toho velmi důležitou součástí. Těch úrovní myšlení, kde můžeme dělat chyby, je několik. A že bychom neměli zapomínat, že kromě obyčejných běžných myšlenek, které nám prostě proletějí hlavou v nějaké souvislosti, že děláme i komplikovanější chyby, na které už bohužel asi přijde s váma jenom ten terapeut, anebo že máme dokonce některé názory, o kterých jsme přesvědčeni, že jsou teda děsně správný a oni nám můžou škodit. Že tudíž můžou být i škodlivý názory a celý takový jako schémata, který máme v sobě v tom uvažování zafixovaný, že to nemusí být jenom ty myšlenky. Ale když potom člověk se takový nějaký systematický terapii snaží odhalovat všechny ty chyby, které dělá jak v tom chování, tak v těch myšlenkových postupech, tak že se dá přijít i na tadyhle ty hlubší, co jsem si zafixoval blbě třeba v mládí a teď to jako prosazuju až do dospělosti, co jsem se kde naučil a teď to tvrdohlavě jako zastávám, přestože mi to pořád dokola škodí. A že se dá stejně na to změnit ten názor, zmírnit ten názor, podobně jako se člověk dokáže třeba dívat na ty svoje myšlenky s odstupem a logikou, když je vyndá z té hlavy ven. Já na rozdíl od takového toho běžně zaužívaného pohledu dnes, že deprese jsou způsobeny nějakou chemií mozku, možná, že jsou. Velmi pravděpodobně jsou. Aspoň to odborníci tvrdí. Ale já také věřím tomu, že ty deprese jako vážný citový stav, citové rozpoložení, špatné nálady a trvanlivě, já věřím, že je také spolupůsobeno nejenom mozkem a jeho chemií, ale naším myšlením. A dostáváme se teď k těm myšlenkám. A já zastávám názor, že mé myšlenky jsou tím, co vlastně velmi často, ne-li skoro vždy, navodí můj citový stav. Já vždycky říkám klientům, že život kolem nás a ten stres, který nás denně potkává, už je tak dost těžký. Proč bychom si k tomu měli ještě přidávat nějaké svoje další věci, které vznikají tím, že děláme v tom myšlení nějaké chyby, třeba že něco přeháníme, že něco dramatizujeme, že katastrofizujeme, že si vybereme ze všech možností vždycky jenom ty nejstrašnější. To už jsou v podstatě chyby v myšlení, které vždycky vedou k tomu, že nám je hůř, než musí. A na tyhle ty věci se hlavně zaměřuje ta kognitivní terapie v KBT. V podstatě zastávám názor, že jestliže chci ovlivnit svůj citový stav třeba strachu nebo úzkosti, obav nebo třeba zlosti, tak nestačí si říct, budu klidný,
nebudu mít napětí, nebudu mít trému. To obvykle nefunguje. Je potřeba ten citový stav, nebo dokonce se zlostí. Jestliže se na vás zlobím a řeknu si, nezlob se, nebudu se zlobit. Ne, jak máme takové to klasické rčení, nerozčiluj se, mstíš se na svém zdraví pro blbost jiných. To obvykle nefunguje. Ale jestliže postřehnu, která myšlenka nebo který hovor sobě předcházel tomu mému strachu nebo trémě nebo napětí nebo zlosti, jestliže postřehnu, který to byl hovor k sobě, no tak pak mám šanci s tím něco udělat, protože myšlenky měnit lze. Nemusí to být snadné, ale lze. A jestliže já jsem si řekl, tu zkoušku nezvládnu, tak já tu myšlenku potřebuji teď změnit, abych snížil míru toho napětí, toho strachu, té trémy. Je naivní si myslet, že to vyřeším tím, že si řeknu, já tu zkoušku udělám. Protože tahle myšlenka je sice dobře míněna, ale je nereálná. Protože já nevím, jestli tu zkoušku udělám. Já si úplně nevěřím. A říct si, věřím si, udělám to, nebude fungovat. Takže já, když jdu na zkoušku a přepadnu sám sebe tou myšlenkou, to neudělám, tak a chci-li změnit ten následný citový stav, měl bych se k tomu vrátit a říct si, jdu na zkoušku, já nevím, jestli tu zkoušku udělám. Učil jsem se dost, ale určitě ne tolik, abych si byl ve všem jistý. Možná, že umím 60-70% učiva. To znamená, mám 60-70% šanci, že dostanu otázku, na kterou budu umět odpovědět. Pořád je zde ale docela velká pravděpodobnost, že dostanu otázku, na kterou nebudu umět dobře odpovědět. A pak já říkám, to bude blbé, ale přece jenom jsem schopen přemýšlet, jsem schopen mluvit, možná, že pana profesora trochu ukecám, možná, že on bude unavený a nebude mě chtít už znovu vidět, což není pro něho příliš příjemné, takže možná, že by mě to mohl dát. A když takhle budu k sobě promlouvat, tak už tím tu trému trochu snižuji, protože si neříkám, já to neudělám, bude zle, ale říkám si, já to možná udělám, možná neudělám, mám jistou míru pravděpodobnosti, že to zvládnu a jdu a pokusím se. Já to zkusím, je to přece zkouška. A když to neudělám, tak mám ještě dva opravné termíny. A jestliže takhle realisticky k sobě budu promlouvat, tak tu míru trémy snížím, ten strach nebude tak veliký. A tím jsem tu svoji mysl, já bych řekl, ozdravil. Může proběhnout to hodnocení, ta myšlenka extrémně rychle, takže proto ji někdy říkáme automatická, že je tak dobře naučená, až je zautomatizovaná a extrémně rychlá. Takhle, že vždycky vlastně ty naše emoce závisejí od našeho hodnocení, od hodnocení situace. Když stejnou situaci hodnotím neutrálně nebo v pohodě, tak tomu odpovídá moje emoční rozložení, takový to, že to teda je normálka nebo v pohodě. Když stejnou situaci hodnotím, jako že to je nešťastný, smutný, zoufalý, tak tomu odpovídají emoce, že jsem smutná, depresivní. Když stejnou situaci hodnotím, pane bože, co se to děje, to je strašný, aby se náhodou nestalo něco hroznýho, tak tomu odpovídá zase úzkost. Tyhle ty myšlenky, jak jsem říkala, jsme se ale naučili tak rychle, že oni už můžou jenom prostřelit tou hlavou, proletět jako náznak, jako asociace nebo náznak a my tím pádem vlastně spouštíme ty emoce nepříjemné, aniž bychom si uvědomili v plném znění celý ty myšlenky, jak tam původně kdysi dávno byly. Ty myšlenky, které v nás vznikají, jsou často více či méně, ale téměř vždy v nějaký míře
ovlivněný a podmíněný tím prožíváním, který je pod nima, našima emocema a vzorcema prožívání. Takže i když máme dojem, že přemýšlíme logicky, nebo že to do sebe zapadá, to, co nám běží v hlavě, tak je to velmi často podbarvený vlastně tou náladou, ve které jsme. A když ta nálada je třeba úzkostná nebo ovlivněná strachem, tak obsah těch myšlenek, který přichází, je takto laděný. Často vnímáme nebo uvažujeme o věcech, takže jsou nějak ohrožující a tenhle typ myšlenek potom v nás vzniká. Do té míry, do jaký vlastně věříme tomu příběhu, což často automaticky máme tendenci mu vlastně jako věřit a považovat ho za nějaký jako více či méně objektivní stav světa nebo mě samýho, tak do té míry to potom zase znovu cyklicky ovlivňuje to moje prožívání a točím se v kruhu. Takže z tohohle z toho hlediska jsou pak ty myšlenky a ty příběhy, které nesou, můžou být vlastně pro nás nezdraví v tom smyslu, že vlastně zpětně ovlivňují negativně to naše prožívání, když to nemusí souviset s nějakým objektivním stavem událostí, ale s naší interpretací. Klasicky je to takový to, že ráno pacientka vstane, je to ještě dobrý a najednou mi je špatně, paní doktorko, já vůbec nevím, co se stalo, najednou se mi udělalo špatně, já jsem žádné myšlenky neměla a rovnou mi bylo špatně. Tak mi teda řekněte, jak jsem to teda hodnotila. A když se podíváte do minulosti, postupně třeba vyhledáváte, tak zjistíte, aspoň odhadnete společně s tou klientkou, že tam bylo takový to, že ráno, když se probudila, tak jí sice nejdřív napadlo, že je docela dobře, ale pak jí třeba začalo napadat, to je divný, že mi je dobře. Kdy pak se to zase zkazí? Co když mi zase dneska bude špatně? Co když to zase bude hrozně těžký den? Já to asi nezvládnu, to bude hrozný. A takovýhle myšlenky, když tam byly, tak samozřejmě logicky zhoršily ty emoce, vedly ke zkažení nálady nebo přímo k úzkostem. A když to budete opakovat každý den, do zblbnutí, tak nakonec skutečně se ten proces tak zautomatizuje, že už stačí jenom otevřít ty oči, zaregistrovat to ráno a nastoupí stejný proces už bez myšlenky. Nezávisí to nutně na tom, aby jsme vychytali ten první impuls, ten aktuální spouštěč, když se nám to podaří, čím dřív se nám to podaří, tím asi lépe pro nás, ale můžeme vlastně kdykoliv v tom procesu zachytit nějaký moment, že se tohle to děje, že jedu v nějakém scénáři, třeba katastrofickém, který není reálný a že setrvávání v tom scénáři a tím, to, že to nějak jako živím a jdu do toho prožívání, že to vlastně si uvědomím, že to pro mě není prospěšný a pak můžu hledat způsoby, jak to nějakým způsobem odklonit. Většinou pracujeme tam s pozorností a s tím, že tu pozornost někam zaměřujeme k něčemu, co nás dokáže z toho vytáhnout, kdy můžeme získat nějaký zdravý odstup od toho a kdy můžeme tu pozornost dát i předmětům, které jsou pro nás sklidňující nebo stabilizující a navozující nějaký bezpečí a díky tomu můžeme vlastně přetnout ten kruh, ten patologický cyklus. Bylo by to ideální, když by člověk mohl se svými negativními myšlenkami pracovat rovnou hned, jak vznikají, ale to by byl úplně ideální svět a to asi vůbec nikdo z nás to nemá. Ten rozdíl je oproti tomu běžnému životu u těch lidí, kteří se takhle tou úzkostí a depresí trpějí, že nedokážou ty myšlenky hodit za hlavu. My je máme taky, nebo vy, já, ostatní lidi, když nemají špatnou náladu nebo nemají úzkosti, tak je taky třeba může napadnout, co když to dneska nezvládnu, co když to bude těžký den, nebo abych nebyla unavená, nebo aby mě nebylo blbě. Ale okamžitě je kopnou takzvaně do autu, protože si řeknou, ale nemysli na to, jo, kašlu na to. A tím vlastně nedáváme těm myšlenkám takovou pozornost, aby nám mohli tu náladu zkazit, aby mohli vést k těm hrozným emocím. Tím se liší lidi, kteří mají problém právě se stresovými poruchami, s úzkostí, s depresí od běžné populace. Ne, že běžnou populaci blbý myšlenky nenapadají, ale že běžná populace s těmi myšlenkami rychle zatočí a nevšímá si.
Kdybychom měli hodnotit všechny myšlenky, tak to nedokáže žádná psychoterapie a nikdy bychom to za celý život nestihli. Ale jak jsem říkala, my si vybereme ty patologické, o kterých si myslíme, že mají právě pro nás tu největší váhu, ty, které nám nejvíc škodí. Já někdy říkám, že si každý člověk by měl sepsat svoje hlavní hity, který ošklivý myšlenky, který ho nejvíc napadají nebo nejvíc dráždí, protože to jsou ty jediný, který nad náma mají moc, ty ostatní ne. Takže ta otázka asi vaše, odpověděla bych na ní spíš tak, že každý z nás si do té hlavy pouští trošičku něco jiného, co nad sebou nechá až příliš vládnout. Tak ta míra, jak těm myšlenkám věřím, jak moc jim propadám, je to, co je někdy extrémní, škodlivý, patologický. Když bych to uměla brát lehce, s výjimkami třeba, nebo s nějakými možnostmi, to tak bude, anebo nebude, může a nemusí, tak věřím tomu, že ten život nebude tak strašně těžký a nebudu se tolik trápit, jako když si i v těch myšlenkách třeba dávám příkazy, zákazy, nařízení, bezpodmínečný, různý postupy a tak dále. To jsou asi ty, co bych já třeba u sebe viděla jako nejškodlivější. Tam je potřeba takové jisté, bych řekl, zdravé míry sebereflexe. Čili uvědomovat si, jak přemýšlím, uvědomovat si, jak k sobě promlouvám. A ono to nemusí být mnohdy úplně snadné. Takže v tomhle bych moc doporučoval využít pomoci blízkých, protože já mnohdy nemusím tu svoji myšlenku, ten svůj hovor k sobě, kterým jsem se uvedl do špatného citového stavu, já nemusím mnohdy tu myšlenku postihnout, ale vy, když spolu rozmlouváme, tak vy ji velmi snadno vidíte na mě a já ji vidím na vás. V tomhle si my lidé můžeme úžasně dobře pomáhat a v tomhle bývá skvělá skupinová terapie. Řekl bych, že principiálně to odklonění té pozornosti je možný téměř vždy. Dokonce i když jsme v intenzivních psychotických stavech, tak to odklonění té pozornosti k něčemu, co může fungovat stabilizačně, je principiálně možný. Někdy je výhoda, když máme k tomu průvodce, pokud by to byl nějaký akutní psychotický stav, ale vždycky máme možnost přenést tu pozornost k takovým základním věcem, jako je třeba fakt, že se naše tělo dotýká třeba křesla, ve kterém sedíme, nebo nohy země. A to jsou tak jednoduchý a přirozený úkony, že to vždycky lze nějak udělat. S tím, že to neznamená, že automaticky přestanou běžet ty myšlenky a třeba ten katastrofický scénář, ale minimálně už do toho vstupuje další prvek. Jo? Takže ono pak to třeba odskakuje, nebo většinu času máme tendenci, když je tam rozběhlej takovýhle program, znovu v těch myšlenkách pokračovat, ale už jsou tam minimálně momenty, anebo třeba malý ostrůvky, kdy tu pozornost dáváme něčemu jinému a tím trošku snižujeme intenzitu toho přemýšlení a prožívání, který je na to navázaný. Takže v nějaký míře to jde víceméně udělat vždycky a je to žádoucí. Jo? A samozřejmě záleží na intenzitě těch myšlenek a toho prožívání. Někde je to velmi zaplavující a velmi intenzivní. Jo? Ale záleží taky, do jaký míry to máme nacvičený. Jo? To je něco, co se dá trénovat a cvičit. A když tam vznikne už nějaký jako podmíněný reflex k tomu, že když vlastně dám tu pozornost třeba dotekům se zemí, nebo z postelí, nebo se židlí. A znám to, že je mi v tom nějak víceméně dobře, nebo stabilně, že mě to uklidní, nebo že vím, že prostě tady v té oblasti se neděje nic, co by mě ohrožovalo. A mám to zažitý, tak ta mysl pak je mnohem ochotnější vlastně tohle z toho udělat a otevřít se tímhle směrem, dát tomu tu důvěru a to přirozeně vlastně převádí tu naší pozornost a energii do téhle oblasti.
Představte, že jste o něčem skálopevně přesvědčený a teď vám nějaká drzá doktorka přijde říkat, to je nesmysl, to nemáte si myslet, máte si myslet jiné věci, aby vám bylo líp. Že? Tak když byste to brali jenom takhle, tak já bych taky koukala na tu doktorku, říkala, tak jako snad vím, co si myslím, ne. Vím, proč jsem si svoje názory vytvořila, ne, jsou mojí součástí, já prostě potřebuju, já jsem inteligentní, tak uvažuji inteligentně. Ale ta podstata je trošičku někde jinde. Ta podstata je, že pokud máme nějaký velmi nepříjemný myšlenky, myšlenky nepříjemný ve smyslu, že vedou k těžkým emocím v hlavě, tak se na ně nikdy nedokážeme podívat právě s tím odstupem, čili objektivně. Kdežto už taková jednoduchá věc, jako že když tu starost někomu řeknu, proto je ta bolest poloviční, protože já už to ze sebe dostávám před sebe už jenom tím mluvením. Daleko účinnější je ještě si ty myšlenky, které mě trápějí, napsat a podívat se na ně na tom papíře, protože to je zase ještě další odstup získávám k tomu problému a tím pádem, když to nemám jenom v hlavě, můžu se na to dívat jednoduše, objektivně, napadají mě ty možné řešení, nebo když to vidíte na tom papíře, nikdy to není tak strašně děsivý, jako když to máte jenom v té hlavě. Čili získává ten odstup a v té kognitivně behaviorální terapii nebo hlavně v té kognitivní části té terapie, kde se snažíme s těma myšlenkama pracovat, my se snažíme jakýmikoliv možnými prostředky získávat právě odstup od těch myšlenek, aby jsme je mohli vidět zvenku, hodnotit je čistě na základě logiky, bez těch překážejících emocí. A tím si ten proces strašně zjednodušíme. A každý člověk, který si to tohle potom takhle dokáže udělat, tak jako vystřízlivý a vidí tu myšlenku jako méně nebezpečnou. Co je naším asi takovým nejsilnějším instrumentem, nástrojem té práce, to bude pravděpodobně zaprvé vztah. Že musíme si mezi sebou vytvořit nějaký takový vztah vzájemné důvěry, vztah určitého respektu, vzájemného pochopení. To je nesporně potřeba, to je důležité. A kromě toho, myslím si, že pakliže si důvěřujeme, pakliže se respektujeme navzájem a nasloucháme si, tak pak můžeme rozmlouvat, pak můžeme diskutovat. My často mluvíme, říkáme odborně, že je to terapie rozhovorem. Rozmlouváme, nasloucháme si, přemýšlíme a pokoušíme se v té atmosféře důvěry a pochopení jeden druhého ovlivnit. Samozřejmě, že to mé ovlivnění vás jako klienta nebo pacienta je asi to, co je to podstatné, na čem se má stavět. Takže když bude potřeba, tak s vámi budu diskutovat, polemizovat o některých vašich myšlenkových postupech a východiscích a budu se snažit vás ovlivnit svými argumenty, abyste je pozměňoval. Takže místo toho to nezvládnu, abyste si řekl, možná to budu schopen zvládnout, možná nebudu. Pánem nad svými myšlenkami jsem já sám, vy taky. Samozřejmě, že mluvíme teď o tom, že netrpíme třeba nějakým opravdu vážným zdravotním neduhem, vážnou nemocí, stavem, v němž vlastně nejsme již páni nad svými myšlenkami, protože to se nám také může stát. A pohybujeme-li se tedy na té úrovni, jak já to pojmenovávám, určitých neurotických obtíží, neurotických poruch, kam dejme tomu ta deprese jako extrémně smutná nálada a apatie patří, tak věřím, že můžete být pánem nad svou myslí, nad svými myšlenkami a dokonce já vám v tom důvěřuji a dokonce já vám vracím důvěru sám k sobě, že to můžete zvládnout, že nad tím svým pánem budete. A jestliže tomu začnete věřit a začnete si to ověřovat, že to opravdu jde v určitých konkrétnostech, tak myslím, že to je zvládnutelné. V tom bludném kruhu si vlastně hledáme souvislosti mezi tím, co to spustilo, co mě kolem toho napadalo, čili případně ty ošklivé myšlenky, k jakým emocím to vedlo,
Jak se emoce projevují jedině přes tělo, čili jaké tělesné příznaky to vyvolalo a k jakému chování to vedlo. Základní čtyři množiny toho bludného kruhu jsou právě myšlenky, emoce, tělesné příznaky a chování. A všechny situace, které se s náma dějí, se dají zapsat takhle zjednodušeně do tohohle cyklu nebo do toho kruhu. A když se člověk uvědomí právě, jak to spolu souvisí, tak zase se mu docela výrazně ulevuje, protože zjistí právě, že to není nic komplikovaného a že se s tím případně dá něco dělat. Jeden z mojich nejoblíbenějších příkladů, když vysvětluju klientům nejenom teda bludný kruh, ale jak vzniká mamut, čili jak si člověk vyrábí problém ze situace, kde vůbec ten problém být nemusí, je příklad s přechodem pro chodce. Takže jim třeba říkám přechod pro chodce před vaším barákem. Každý den tam musíte minimálně dvakrát, když jedete do práce, když jedete z práce, abyste se třeba dostali na autobus. Léta si ho ani nevšimnete, léta je to pro vás nutné zlo, nebo nad tím vůbec neuvažujete. Normální událost. Jednoho krásného dne se na tom přechodu zastavíte a začnete přemýšlet. Tohle je nebezpečný přechod pro chodce. Tady o něm vlastně včera psali v novinách. No bodej, tady se stala ta nehoda, to ani není divu. Tady je taková nepříjemná zatáčka za rohem, to když někdo z té zatáčky vyrazí ostře a nevšimne si toho semaforu, to klidně může do toho přechodu napálit. Když pojede nějaký kamion, ten kamionák mu něco upadne dolů, on se vohne, nepodívá se, projede do té křižovatky, já tam zrovna budu v polovině, zvrknu si kotník, spadnu, nikdo mi nepomůže a je po mně. Tak vlastně tímhletím procesem, kdy s běžnou situací začínám v hlavě úplně zbytečně tedy komplikovat, říkáme tomu katastrofizování, že vyrábím katastrofický scénáře z něčeho, co jako špatně dopadnout nemusí, tak vlastně tu situaci nafokuju, vyrábím z ní mamuta, čili něčeho, čeho se bojím. A když k tomu přechodu pro chodce přijdu a začnou mě napadat tyhle ty myšlenky, že se mi tam něco může stát, že mě třeba něco přejede, tak samozřejmě to vede k neadekvátně veliký úzkosti. Ta úzkost, to je ta druhá část vlastně bludného kruhu, ta úzkost se projeví přes tělesné příznaky. Podobně jako s těmi myšlenkami, každý máme zase svoje nejoblíbenější hity. V tělesných příznacích tak někdo má třeba hlavně bušení srdce a motání hlavy a stahování hrdla a rozmazané vidění. Někdo může mít jiný typy příznaků jako bolesti nebo křeče v břiše a další. Takže vždycky ta úzkost prostě projeví přes nějaké naše hity v tělesných příznacích. No a nakonec se ten bludný kruh uzavírá poslední podmnožinou, která je o chování, a tam se rozhodne. Tam se rozhodne, jestli já se ty situace budu bát pořád dál a vyrobím si z ní skutečně toho mamuta a problém na doživotí, anebo jestli to bude jenom přechodný strach, který může mít každý, protože každýho z nás zase může na tom přechodu něco blbýho napadnout, zvlášť když jsme se včera dočetli v novinách, že se tam stala nehoda. Takže to chování rozhodne, jestli se ten bludný kruh zavře nebo nezavře. A to chování je vyhýbavý nebo zabezpečovací. V tomhle je problém, tak když budete se vyhýbat nebo zabezpečovat, tak se ten bludný kruh uzavře. Takže na tom přechodu pro chodce, když já si říkám, co když se mi tady něco stane, něco mě přejede, mám strašnou úzkost, buší mi srdce, potím se, motám se, tak si radši řeknu, já tudy nepůjde. A vrátím se buď domů, nebo budu obcházet dva bloky, abych našla podchod a dostala se na tu druhou stranu. A tím pádem, že se vyhnu, tak se mi sice na chvilku uleví. To je bohužel ta odměna, ale z dlouhodobého hlediska je to prohra obrovská. Já jsem si zafixovala ten problém, já se vlastně ujišťuju o tom, že to nezvládnu, ujišťuju se o tom přeneseně, že ten přechod je pořád nebezpečný a že tam nesmím, takže jsem si vlastně zafixovala mamuta nový. Když už se jednou začnu vyhýbat nebo zabezpečovat, to nikdy neskončí. Mám tendenci to dělat znova a třeba zase rychle v dalších situacích. Takže já týden budu chodit tím podchodem a ten týden a první den najednou si řeknu, ale ten podchod je taky nebezpečný, že jo? Co když tady budou nějaký feťáci ležet, že? Nebo někdo prostě na mě tady bude číhat a zautočí na mě, když je to tady tmavý a špinavý a co všechno se tady může stát? Nebo i mě, já se jenom prostě natáhnu tady a zůstanu tady ležet a nikdo mi nepomůže, že jo? Cokoliv. Takže si vlastně začnu říkat, že ten podchod je taky nebezpečný, tak jinudy. Tak buď budu muset jezdit do práce taxíkem od teďka, nebo budu muset chodit s někým, že jo, abych už nikdy nebyla sama, protože jedině s někým se budu cítit bezpečně. A vlastně pokračuju ve vyhýbavém nebo zabezpečovacím chování.
a ta úzkost narůstá. Ten bludný kruh se uzavírá, přidávají se další a úzkost narůstá. Takže až si budete malovat bludný kruh, nezapomeňte, že se tím ta situace pro vás otevře úplně jako najednou vám to přijde logicky, takový jako aha, takhle ono to funguje, když si uvědomíte, co to spustí, čeho se to vlastně bojíte, co vás napadá za hnusné myšlenky, jak se projevují tělesně ty vaše třeba úzkosti, jak čemu to vede v vašem chování a čím se to hlavně zavře, ten bludný kruh. Vyžaduje to především ochotu se sám nad sebou zamýšlet, tedy být schopen nějaké sebereflexe, být schopen postřehnout, jak vlastně já přemýšlím, jak sám k sobě promlouvám. Takže to určitou míru, určitou schopnost skutečně vyžaduje, potřebuje. A vyžaduje to také motiv chtít sám se sebou něco dělat. Vyžaduje to motiv, nebo, aby to neznělo příliš drsná, převzít zodpovědnost za svůj život, převzít zodpovědnost za svoji mysl, za to, jak sám se sebou a s druhými zacházím. To také. Čili to se někdy projevuje v tom, že někdo říká, ono to na mě přišlo. Ne, ono to na mě nepřišlo, já jsem si to řekl. Nebo to se samo o sobě objevilo. Ne, já jsem si to vyvolal, já jsem si to řekl. Čili já si to mohu teď pozměnit. Čili no, ochotu a motivaci, nedá se nic dělat, je to o převzetí také zodpovědnosti za ten svůj život, za tu svoji mysl. A mám dojem trochu optimismu, že to půjde. Že buď to nějaké změny dosáhnu já, anebo když ne, tak to nikdo za mě neudělá. U mnoha lidí se projevuje to, udělejte něco se mnou. Vyléčte mě. Opravte mě. A ty pilulky, tyhle nejsou ty pravé. On už mě můj pan doktor vyměnil další a už další. Pořád ještě nepřišel na ty správné. A to je, podívejte se, já nejsem vzdělán v psychofarmakologii nebo vůbec ve farmakologii. To není můj obor, to není můj field of expertise, jak říkají Američané, to není moje kompetence. Ale vnímám to u těch lidí, u mnohých, a zdá se mi to nebezpečné a trochu destruktivní. Takže proto možná říkám, že to může, pro někoho to může znít drsně, protože on řekne, já za to nemůžu. Já mám depresi. Já mám klinickou depresi. Já hodně věřím v to, že většina z nás opravdu sami se sebou můžeme a máme a potřebujeme něco dělat. A na druhé straně jsou teoretici mozkových věd, kteří to přehání až do té míry, že říkají, všechno je to biochemie. Když vyvíjíte nějaký úsilí na překonání té úzkosti a zvládnutí té úzkosti v té situaci a nikam neutečete, ani do chemie, ani teda do situace a nikdo vám s tím další už nepomáhá, tak to je v pořádku. To je aktivní přístup ke zvládání té úzkosti a to není ani vyhnutí, ani zabezpečení, to je správně. Čili KPZka není, že si pomůžu nějakou berličkou, KPZka je, že aktivně se snažím podle nějakého postupu zvládnout svoji úzkost já sama svým vlastním úsilím. A lepší bude, když si třeba ze začátku dáme příklad KPZky, čili krabičky první nebo poslední záchrany, na něčem méně agresivním, než je úzkost, jako třeba celá řada lidí může mít KPZku na bolesti. Já mám migrény typický, takže si třeba cvičně vytvořím KPZku na bolest hlavy. A KPZka na bolest hlavy znamená, že máte seznam alespoň 10 bodů od nejjednodušších k nejkomplikovanějším,
který můžu udělat, když cítím, že na mě jde ten záchvat migrenózní nebo že na mě jde ta bolest hlavy. Od maličkých drobností až po ty nejsložitější, při nejhorším prostě to vzatí si toho léku, ale to by tam třeba vůbec být nemuselo, protože když máte úspěšnou KPZ-ku, dobře vypracovanou, tak při nějakým třetím, čtvrtým bodě ten problém zvládnete. Takže třeba taková moje KPZ-ka začíná tím, že už jsem si ověřila mockrát, že často vždycky je to horší, když vlastně špatně piju. Takže mám první bod KPZ-ky, začíná mě bolet hlava, vstáň, vem si 3 deci sklenici studený vody zakapaný cintrónem, vypí to na ex. Za druhý třeba, jo. Běž si vzít jabko a uvědom si, v kolik si naposledy jedla třeba a tak dále, jo. Za třetí. Běž si dát studenou sprchu, cokoliv, jako co už máte jako ověřeno, nebo stačí hadr na hlavu něco. Hadr na hlavu nefunguje výborně, běž si dát studenou sprchu nebo střídej studenou a teplou a většinou to s těma cévama nějak souvisí. A takhle vlastně od těch jednodušších až po ty komplikovanější věci v té KPZ byste to měl mít vypracovaný. Takže když má někdo třeba v naší už oblasti KPZ-ku na paniky, na záchvaty panické úzkosti, tak může mít opravdu od začátku, od těch nejjednodušších, kdy prostě třeba jako na začátku použije dechovou relaxaci, dechové cvičení nějaký. Když to nepomůže, tak použije normální cvičení. Už víme, jak se panika zastavuje, když člověk jako si pořádně zacvičí, když se zapotíte, zadecháte. Tak normální cvičení. Když to nepomůže, tak já nevím, vemu věci a půjdu rychle obejít park se psama prostě, nebo budu tam s nima utíkat. Když to nepomůže, zavolám kamarádce a rychle si s ním budu povídat o nějakých jiných věcech, co mám na plánu a tak dále. Teďka prostě vařím z vody, vymýšlím, jenom každý z nás tam bude mít nějaký body, o kterých vědí, že jim aspoň třeba někdy nebo trošku pomůžou odvést pozornost, zmírnit ty příznaky, změnit je. Řada lidí u těch úzkostí právě velice brzo pochopí, že když změní něco fyzikálně u sebe, takže si velmi výrazně pomůžou. Třeba tu teplotu. Někomu pomůže napustit si teplou vanu, někomu pomůže napustit si studenou vanu. Jo? Někomu pomůže, že právě jako třeba změní to prostředí a půjde do chladné místnosti. Někomu pomůže, že si vleze do sauny na chvilku. To jsou takové jako už komplikované, ale každý máme během toho života vypracováno několik takových triků, které prostě na nás fungují. Ty se můžou obměňovat, ty můžete vlastně třeba se doslechnete od kamaráda, že má něco lepšího, tak si to vyzkoušíte. Funguje, zařadím, nefunguje, jdu dál, hledám další. Čili obměňuje se celý život. Pořád se mi stává, že mi třeba někdo řekne něco jako hele, mě ti pomohlo na tu hlavu tohle, tak já to vyzkouším. A nefunguje, tak to vyhodím, funguje, tak to zkusím zařadit. Funguje to třeba jenom dočasně, tak to tam nechám dočasně a podobně. Takže KPZ-ka je vždycky taková minimálně 5bodová položka, nejlépe 10, abych tam byla 5 až 10 bodů, ve kterých máte od jednodušších do komplikovanější, co všecko já můžu sama udělat, abych snížila nějaký svůj nepříjemný příznak. Asi jádrem týmí mojí práce s myšlenkami je uvědomit si nebo přivést klienta k uvědomění si toho, že ty myšlenky vlastně jsou jednak nějakým procesem, který můžeme pozorovat a ke kterému se můžeme stahovat s určitým odstupem a jednak, že jsou nositeli nějakého příběhu, nějakého významu a v tom příběhu můžeme být více či méně ponořeni a někdy a většinou i tak jako automaticky nebo neuvědoměle uvězněni. A ta klíčová věc je, že my můžeme z toho vězení těch našich příběhů nějakým způsobem vystoupit, když chceme. A to je to podstatné. Mindfulness v českém překladu, všímavost nebo uvědomění je vlastně nějakou schopností, která nám umožňuje být v kontaktu, být si vědom toho, co se v nás děje. A teďka je důležitý, že se to děje, a to je ta definice mindfulness v postoji akceptace. To znamená, že k tomu, co prožíváme, se
nestavíme hodnotícím způsobem ve smyslu, mělo by to být tak či onak. Nejsou tam ambice, že bychom to měli změnit. Je to takový způsob otevřeného, přátelského nazírání nebo vědomího bytí s tím, co se v nás odehrává. To je ta schopnost, která umožňuje vlastně naladit se na to, jak ty věci se dějí přirozeně a nechat je nějak plynout, což má za následek to, že negenerujeme, nevytváříme to, čemu se říká sekundární utrpení. To je vlastně to, že když se potkáme s nějakým nepříjemným podnětem, tak to, že ho nechceme, v nás vytváří tohle sekundární utrpení. Tady se učíme skrze ten postoj akceptace vlastně tohle eliminovat a dostat se do určitého souladu s tím, jak věci běží a zároveň v tom být co nejvíce vlastně svobodní. To znamená nebýt determinováni tím, co prožíváme. Není to tak, že to tam buď to je, nebo není. Je to nějaká škála, ta dovednost se buduje postupně. Je to jako, když se učíme na hudební nástroj třeba, tak někdo možná zahraje písničku na 3 akordy po týdnu cvičení nebo po dní cvičení a u toho zůstane a někdo se dostane do nějaké mistrovské fáze. Takže stejně je to s tou mindfulness. Můžeme začít tyhle ty věci trénovat a získat nejprve nějak, třeba aspoň nějaký základní odstup nebo nějakou kotvu díky tomu. To ještě samou o sobě není mindfulness. To je spíš záležitostí soustředěné pozornosti k něčemu. A nebo se můžeme dostat tak daleko, že ta mysl vlastně je tak silná, dokážeme aktivovat tuhle tu schopnost v sobě, pokud tam třeba přímo nezůstává kontinuálně, tak ji dokážeme v sobě aktivovat i tváří tvář relativně intenzivním podnětům a nechat to prožívání plynout i v těch nepříjemných polohách a nenalepit se na to, neulpět vlastně na tom a nezamotat se do toho. To znamená, že pozorujeme ty svoje pocity, ty svoje tělesní prožitky a když jsme pokročilejší, tak i ty myšlenky vlastně, aniž by nás vlastně strhly. Zůstává tam nějaká instance nějakého, říká se tomu nezaujatý pozorovatel, nevím, jestli je to přesný. Někdy ten pozorovatel by měl tam mít nějaké zaujetí ve smyslu zájmu nebo ve smyslu nějaké empatie k tomu, co se v nás odehrává, ale to slovo nezaujatý odkazuje k tomu, že tam zůstává nějaký jako žádoucí odstup, že nejsme jako vlastně determinováni, vtaženi příliš, zaplaveni tím vzorcem nebo tím scénářem. A to je to, co se učíme nějak. Dostaneme se díky tomu, díky té otevřenosti, která je spojená s tím přístupem, do kontaktu sami se sebou na různých úrovních. Lépe rozumíme tomu vlastně, kým jsme. A dokážeme lépe vnímat souvislosti toho, co se v nás děje na různých úrovních. Můžeme lépe rozumět tomu, proč určitý typ myšlenek navozuje určitý typ prožívání a jak to ovlivňuje naše jednání a jak eventuálně můžeme na různých těch úrovních s tím zacházet a jak můžeme opouštět nějaký starý navyklý schémata a vzorce, který nás třeba limitují a způsobují, že nejsme tak spokojení, jak bychom mohli být. Tak to je jedna úroveň. Další je, že nás to vede k větší spokojenosti nás samých, která není tolik podmíněná vnějšími věcmi, že jsme jakoby líp napojeni na nějaký vnitřní zdroj nebo zdroje, který nám přináší nějaký pocit spokojenosti, naplnění,
taky bezpečí, že jsme v kontaktu s tím, že věci jsou jako v pořádku. Že to zažíváme v tom modu, že věci jsou v pořádku. Tak, jak jsou často. No. A někdo referuje k tomu, že mu to přináší větší nadhled a odstup a lehkost v tom životě, nějaký větší plynutí a někdy se s tím otvírá i větší zájem o různé věci a větší plnost toho prožívání života. Prožít si paniku až do konce je strašně terapeutický a účelový, jako určitě v tomhletom smyslu my to děláme, často my dokonce děláme, což vás asi vyděsí, takovou agresivní techniku, kdy my naschvál si vyvoláváme příznaky a zase je potlačujeme i v situaci, kdy žádný nejsou. Čili takový to, jako že třeba ten člověk má v cílech přímo napsáno, cíle, když se tady léčí, tak si vytvoří cíle léčby, tak v těch cílech si třeba přímo napsáno, že každý týden aspoň 4x si naschvál ty příznaky vyvolá a pak je zase potlačí. Čili jakýkoliv způsob práce s těmi příznaky, která vás povede k tomu, že vlastně nakonec zjistíte, že jsem to přežil celý, že jsem se nemusel ničím zachránit, že to sice bylo nepříjemné, ale to bylo všecko, že mě to tak akorát maximálně vyčerpalo, vydržím to. To je způsob, jakým se postavím ty úzkosti. Postavím se já, ne nějaká berlička, tak je vždycky terapeuticky účinné. Když to uděláte párkrát, tak věřím tomu, že určitě vás to tolik jako otravovat nebude. Jo, je to nepříjemný, o tom žádná, ty příznaky jsou nepříjemný, ale to je všecko. Při té panické atace zažíváme stavy, které jsou na tělesné úrovně extrémně nepříjemný skutečně cítíme na nějaký hluboký úrovni velikou míru ohrožení. A často ty symptomy prostě jsou podobné tomu, když skutečně jsme jako v situaci, která je život ohrožující, jako infarkt nebo podobně. Takže ten náš systém nervovej hlásí na těch nejhlubších úrovních vlastně velký poplach, že jde o ohrožení života. Tak to může být jeden případ. Jo? A druhý případ je, že zažíváme velmi nepříjemné stavy, které jsou spojené vlastně se strachem a ta mysl si hledá nějakou interpretaci. Jo? A jak jsem zmiňoval, tak když jsme v tom modu ohrožení, když nás determinuje ten strach, tak máme tendenci vymýšlet a představovat si věci, které vlastně jsou na podobné vibraci a hledáme nebo napadají nás ty ohrožující scénáře. A čím je ten strach intenzivnější, tím intenzivnější jsou taky ty představy o tom, co nás jako ohrožuje. Takže většinou, když se to jako vyšponuje do maxima, tak narazíme na takové věci, jako že umřu, nebo se zblázním, nebo umřu a to by ještě bylo dobrý, ale teďka co všichni ty jako okolo. Prostě vyhledáváme si ty nejhorší možný scénáře, který si dokážeme představit. No a ta smrt k tomu patří, že jo. Smrt a že se zblázním, že ztratím kontrolu nad sebou. Strašně častý je, ale i když to není úplně v souvislosti s prací s myšlenkama, tak strašně častý je, že vlastně člověk odchází z expozice nebo z problému předčasně. Takže nemůže zjistit přesně to, co říkáte, jak by to dopadlo, když bych tam zůstal. Jak by to dopadlo, když by tam zůstal, i když mi teďka třeba nemusíte věřit, je vždycky tak, že to skončí dřív nebo později a že jsem tak maximálně otrávená, unavená, vyčerpaná. Já když pracuji s lidma, když přijdou s tímhle tématem, tak se snažím přivést k tomu, nebo bavíme se o tom, co to vlastně jako rozložit to vlastně na nějaký jednotlivý části, tak jako co se stane, jo, co je vlastně na tom to těžký nebo to nejhorší, když jako bychom měli umřít. No. A ta jedna velká ztráta toho,
a strach ze ztráty vlastního života se rozloží vlastně do konkrétních věcí. Tak co je vlastně pro mě na tomto ohrožující? Často je to nějaká vlastně představa, která je možná i dost nejasná, jo? Anebo jsou to konkrétní věci, že ztratím kontakt s tímhle člověkem, nebo že se bojím něčeho neznámého. Takže snažím se to zkonkretizovat vlastně. A pro každého člověka to potom se ukazuje, že to znamená něco trochu jiného. A zároveň jsou tam nějaké jako podobnosti v tom, ale když to zkonkretizujeme a přestane to být taková jako vlastně neurčitá, jako mystická věc a hrůza s ní spojená, tak se s tím dá mnohem líp pracovat a dají se ty konkrétní věci nějak přijmout. A podívat se na to, z čeho se ten strach vlastně skládá, na jaký myšlenky je navázaný, na jaký konkrétní věci tam venku je navázaný, jak se projevuje v mém těle, s jakýma pocitama. A už jsme zase u nějakého konkrétního materiálu, se kterým můžeme pracovat v té přítomnosti pomocí všímavosti. Bedřich Schiller řekl, život ze mne chce mít asi velikána, když mě tak pronásleduje. To je geniální myšlenka. Kdyby měl ten tah na branku, ten neurotický, tak by místo této věty řekl, to je to strašné, je to strašné. Tady na tom světě se nedá žít. V knihovně Portálu se tentokrát zaměříme na publikaci o kognitivně behaviorální terapii a také o mindfulness. A na závěr se budeme chvíli věnovat i lidskému mozku. Prvním doporučeným titulem je Kognitivně behaviorální terapie v praxi autorů Romana Peška a Jána Praška a také Petra Štípka. Všichni tři jsou zkušení psychoterapeuti. Navíc profesora Jána Praška můžete znát hned z několika dílů Života za zdí. Co je v souvislosti s knihou Kognitivně behaviorální terapie neboli KBT v praxi důležité je, že je psána jazykem srozumitelným pro poučenou laickou veřejnost, a to včetně klientů, které trápí úzkostné a jiné psychické obtíže. Pokud tedy hledáte terapeutický směr, kterým se vydat, můžete se na základě této knihy přesvědčit, jestli je pro vás KBT tou správnou cestou. Zároveň se v ní můžete třeba jen volně inspirovat pro další práci na sobě. V knize autoři pojednávají o základech KBT. Zabývají se terapeutickým vztahem, vyvrací častou domněnku, že se KBT nezajímá o osobní minulost klienta a pojednávají o hlavních terapeutických dovednostech při práci s kognitivními přesvědčeními, automatickými negativními myšlenkami, emocemi a tělem. Pro větší názornost jsou uváděné zkušenosti a doporučení demonstrovány na krátkých příbězích z praxe. Pojďme si přečíst krátkou ukázku. Niterná přesvědčení. Podle modelu KBT každý člověk nosí ve své mysli určitá niterná přesvědčení, neboli jádrová schémata. A další postoje přesvědčení, pravidla, předpoklady, příkazy, které fungují jako vzorce, na základě nichž uvažuje a vysvětluje i hodnotí různé události vně i uvnitř sebe. Jde o hluboce zakořeněné vzorce, jimiž skutečnost automaticky hodnotíme, jakési šablony, které urychlují orientaci ve světě a ovlivňují chování a emoční prožívání. Niterná přesvědčení a s nimi spojené další postoje se ve vědomé rovině projevují v podobě automatických myšlenek, na něž se nabalují pocity, tělesné reakce a pozorovatelné chování. Naše niterné přesvědčení a postoje se utvářejí především na základě zážitků v dětství, ale také výchovou, tím, co smíme a nesmíme a na základě tehdy slyšených pravd a příkazů, ale i na odpozorovaném chování od různých autorit, především od rodičů. Někteří rodiče nedopřávají svým dětem dostatek pocitu bezpečí.
přijetí, ocenění a později ani sebeurčení. Dítě si tak vinou opakovaných citových zranění vytvoří určité niterné přesvědčení, takzvané jádrové schéma, o sobě. Například, že je bezmocné, slabé, odmítané, nemilované, nepochopené, nedost dobré, nekompletní, vadné. Stejně tak si může vytvořit přesvědčení o druhých lidech. Například, že jsou zlí, nevyzpytatelní, sobečtí, lhostejní, hloupí, lepší než já. A přesvědčení o světě kolem sebe, který je pro dítě nebezpečný, těžký, nesmyslný, nespravedlivý a tak dál. Tato zpravidla neuvědomovaná a jednoslovně vyjádřená niterná přesvědčení považuje člověk za zcela nespochybnitelně pravdivá, i když mu mohou v životě spíše uškodit, než pomáhat. Jedním z cílů KBT je zmírnit negativní dopad dysfunkčních jádrových schémat na psychiku a život klienta a pomoci mu vytvořit či posílit protikladná, prospěšnější a vyváženější niterná přesvědčení. Například jsem docela schopný člověk. V některých případech, například u klientů s těžkou poruchou osobnosti, si však lze na tato niterná přesvědčení pouze vytvořit náhled, upravit do funkčnější podoby, umět je lépe kontrolovat a jejich vliv změnit jen částečně. Publikace navazuje na knihy o KBT, které byly v češtině vydány už dříve. Je ovšem doplněna například o téma terapeutického vztahu, o práci s osobní historií klienta, o terapeutické dopisy a další metody zaměřené na zvládání emocí, ale také o časté komplikace, které mohou provádění KBT v praxi provázet. Dalším doporučovaným titulem je kniha Mindfulness pro každý den autora Garyho Hennessyho. Ten se mindfulness věnuje víc než 40 let. K tomu vyučuje buddhistickou meditaci v Manchesteru, ale také v dalších buddhistických centrech ve Velké Británii, Irsku, Švédsku, Německu a ve Spojených státech. Kniha nám přináší přehled vcelku jednoduchých cvičení, která představují různé cesty, jak snížit stres a úzkost či bojovat s depresí. Jak už bylo řečeno, kniha nabízí jednoduchá, ale nikoli banální cvičení, založená na konceptu mindfulness. Drobné kroky, které neustále opakujeme a k nimž přidáváme další, nás postupně provedou změnami, které povedou ke zlepšení našeho života. Rozhodli jsme se, že vás v knihovně portálu seznámíme i s tituly, které s tématem úzkostí a depresí souvisí nepřímo. Po atace deprese se mozek potřebuje zregenerovat a procvičit si například paměť nebo logické myšlení. Zjednodušeně řečeno, potřebuje se dostat do původní kondice. Je třeba brát ohled na náš aktuální stav, aby práce s doporučovanými tituly nepřinesla nežádoucí pochybnosti o nás samotných a negativní pocity plynoucí z toho, že nic nezvládneme. O jaké knihy se tedy jedná? Obě pocházejí z dílny autorů Gaimona a Bregdona. David Gaiman vyučuje kognitivní vědy na University of California v Berkeley a Ellen Bregdon je zakladatelem časopisu Games. První z knih nese název Mozek a jak ho cvičit. Mozek sice není sval, ale přesto pro něj platí, že se jeho výkonnost posiluje cvičením. A když ne přímo posiluje, tak zcela určitě rehabilituje. Autoři v knize kombinují řadu nových a především srozumitelných informací o funkci mozku a myšlení a také řešení problémů se zábavnými cvičeními, úlohami a hrami, které zároveň umožní teoretické poznatky vyzkoušet v praxi. V knize Mozek a jak ho cvičit se dozvíte, jak funkce svého mozku lépe využívat. Zároveň máte příležitost důkladně mozek a myšlení procvičit a tak rozvíjet a zvyšovat své jazykové, matematické, sociální, emoční nebo také vizuální dovednosti. Podobně přínosná je publikace autorské dvojice Gaiman a Bregdon Hry pro levou polovinu mozku s podtitulem Mentální trénink ke stimulování pozitivních emocí a k rozvíjení schopnosti řešit problémy. Každá z obou hemisfér lidského mozku plní trochu jiné funkce při myšlení a jednání člověka. Běžné vzdělávání rozvíjí především pravou, na logické uvažování zaměřenou část mysli.
Mentální cvičení v této knize přispívají zábavnou formou ke zlepšení dovedností, které používáme v reálném světě, tedy logické deduktivní uvažování, tvořivou prostorovou vizualizaci, práci se symboly a pravidly matematických výpočtů, použití verbálního vyjadřování a gramatické logiky při řešení problémů, které jsou předloženy neverbálně. Velká část knihy pracuje s analogiemi a srovnáváním, posilujícím schopnost orientace v nejrůznějších problémech. Závěrem si přečteme z publikace Hry pro levou polovinu mozku něco o mýtech spojených právě s mozkem. Známé mýty o mozku jsou nyní ve stále větší míře na základě výsledků výzkumu vyvracovány. Až do nedávné doby bylo přijímáno jedno ze základních dogmat v oblasti výzkumu mozku, totiž, že po narození má člověk dán určitý počet neuronů, které postupně stářím odumírají. Nové neurony se během života netvoří a skutečně malá mozková aktivita během života, stále stejné rutinní úkony a další činnosti, jako například úder do hlavy, nadměrné užívání alkoholu, dlouhodobé zadržování dechu, mohou snížit počet neuronů v naší šedé kůře mozkové. A věřilo se, že žádné nové mozkové buňky během života zkrátka nevznikají a nenahrazují tak ty odumřelé. Proto se také věřilo, že se jak mozek, tak i mícha neregenerují. Ale poslední výsledky výzkumu jasně ukazují, že kmenové buňky v lidském mozku dávají vzniknout novým neuronům. A tyto neurony pak vytvářejí nová spojení neboli synapse mezi ostatními nervovými buňkami, které jsou vedeny signály v podobě akčního potenciálu. Také všeobecně přijímaný fakt, že využíváme jen malou část kapacity našeho mozku, nebyl nikdy podpořen důkazy. Je to jen ukázka toho, jak může nějaká myšlenka ovlivnit mínění celé společnosti. Jak poukazuje jeden z předních světových neurologů Oliver Sacks, mozek je orgán, který spotřebovává hodně energie a pro jeho zásobování je tedy logicky třeba velké množství krve. Naše tělo si jednoduše nemůže dovolit takový luxus, aby tak obrovské množství energie vydávalo na výživu orgánu, jehož účinnost by byla tak malá. Kdyby neurony nevykonávaly to, pro co jsou stvořeny, nutně by musely atrofovat, nebo by musely být přesměrovány na úplně jinou činnost. Ve všech diskuzích, které se týkají úlohy přírody a možnosti výživy v souvislosti s utvářením lidského chování a jednání, se objevuje názor, že inteligence je člověku dána od narození a že je fixní. Kdybychom tomuto názoru skutečně věřili, znamenalo by to, že by vůbec nezáleželo na tom, jak aktivizujeme mozkovou činnost a myšlení, protože by přeci nic nemohlo změnit naše vrozené schopnosti a posunout dále limity našeho myšlení. Jenže na tom, jak se staráme o náš mozek, velmi záleží. Každý ví, že si mozek dokáže sám zapamatovat získané informace. Dobrá zpráva pro nás je, že dovedeme tuto schopnost zlepšovat a pak nové informace třídit, interpretovat je a na základě nich je také používat. S úzkostmi a depresemi se pracuje o mnoho náročněji, pokud navíc trpíme některou z poruch osobnosti. Podle odhadů žije v běžné populaci zhruba 6 až 9 % lidí s touto poruchou. Jiné výzkumy udávají ještě vyšší čísla, a to až 15 %. Vzhledem ke komplikovanosti léčby úzkostí a depresí při souběhu s poruchami osobnosti jsme se rozhodli, že tématu věnujeme celý příští díl. Tak nás nezapomeňte odebírat, ať vám ze života zazdí nikdo a nic neuteče.